Takže čaute lidi, tady je Ondřej z kanálu Moravské bludy. No a v dnešním videu tady máme toto kolo Liberta, což je československé kolo a ukážeme si na něm něco. Takže, jak můžete vidět, tak kolo je v docela dobrém stavu. Máme tady dynamo, který je vlastně připojený kabelem na přední a i na zadní světlo, což je fakt skvělý. A tady máme tuto stylovou stopku. Kolo je trošku tady má narezlý tady ty, jak se to jmenuje, kotouče, v podstatě řetěz je zrezlej. Toto ochrana těch tyčí taky zrezlá, celý je to zašpiněný. Před půl hodinou jsem to dovezl ze sběrného dvora. Kolo je ve skvělém stavu. Dynamo potřebuje kabílky spravit, světýlko bude asi žárovku potřebovat novou. Samozřejmě byl k tomu i stojánek. Kola jsou přidělávaný klasicky na motýlky. Vepředu to nemá ani jeden převod. Zádek se ovládá tady tímto. Tím se vlastně nastavují tady tyto tři převody. Kolo samo o sobě nemá vlastně tlumiče, ani vepředu, ani vlastně tady uprostřed. Má odpružené sedátko, což je skvělá věc. To samozřejmě z kůže, což je poctivá věc. Tak, tady máme normálně stojánek. A s tím kolem bych buď to do budoucna ho zrenovujeme, prodáme ho a z vydělaných peněz si koupíme motor, který potom přiděláme na nějaké další kolo a budeme z toho mít motokolo, anebo dáme tady na tohle kolo. To jsou jako dvě možnosti, ale kdybychom tady toto kolo jakoby spravili, tak si myslím, že bych ho třeba za 2,5 střelit mohl a mohly by vycházet série s motokolem. Teďka tady mám tady toto kolo, kde jsem před chvilinkou měnil vnitřní duše, časem se vymění i pláště, takže jsem na tom nejel na moc rychle. Brzdí úplně v pohodě. Máme tady zvonek a další zadní brzdu. Takže vlastně všechno tady na tomto kole funguje jakž tak, až teda na to dynamo. A jo, jestli chcete, tak můžeme natočit nějakou sérii videí, kde budeme tady toto kolo spravovat. Videa by vycházely tak jednou za týden. Pak vlastně ve finále ho můžeme prodat někomu a vydělat si peníze na motokolo. Motor by jsem chtěl Phantom 85 Wraith, což je jeden z nejlepších motorů v té nové kategorii. A jo, to je asi všechno. A já vám moc děkuju, že jste se koukli na toto video. Napište mi dolů do komentářů, jestli byste chtěli natočit nějakou sérii videí tady s tímto kolem, kde ho budeme opravovat. A případně, když ho prodáme. A nebo kdybyste o něj měli vy vlastně zájem, tak mě napište do komentářů. Takže hoši, dávejte like, odběr mi dejte samozřejmě a hoďte tam teda ten komentář, za jakou cenu byste případně měli zájem, anebo jestli máte zájem o to, aby jsem natočil sérii. Tak jo, čau.